člověče, vy jste zdraví jako rybička. To nemožné, protože pan Daniel hovoril, že tento týden odpadl třikrát, tak se nemýlím. Ty brilluješ. A vy stresujete ho. Dostanete ho pod tlak do maxima. Kolabuje. No tak robte něco. Co máme robiť, doktor Vrabec? Co máme robiť? Povedzte nám, co máme robiť. Doktor Vrabec. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.